Litoměřické mírové náměstí má za sebou vůbec první festival elektromobility v kraji. Akce zdravého města, nazvaná Užít Litoměřice, se nad očekávání vydařila a do centra města přilákala stovky lidí. Ti se v pestrém programu mimo jiné dozvěděli, jak ušetřit za teplo a elektřinu, a mohli si prohlédnout elektromobily světových i domácích značek, elektrokola, solární panely i tepelná čerpadla. Hlavním partnerem akce byla automobilka BMW. U jejího stánku se celé odpoledne tvořil suverénně největší hlouček zájemců. Litoměřice se profilují město, které je lídrem v oblasti energetiky. Tou akcí páteční na náměstí jsme chtěli dát najevo, že další oblast, na kterou se město soustředí, bude právě šetrná doprava. A věřím, že si páteční odpoledne všichni společně s námi užili. Děkujeme tímto našim partnerům, a to firmám, které s námi do toho šly, ale hlavně partnerům, našim organizacím, bez kterých si jednotlivé akce zdravého města vůbec nedovedeme představit. Velký ohlas na akci vzbudil čistě elektrický vůz značky Volkswagen, který se dá pořídit už za několik stovek tisíc korun. Společnost Horejsek dneska tady zastupuje značku Volkswagen. Máme zde čistě elektrický vůz Volkswagen e-up. Tento vůz je samozřejmě vůz sériový, dá se dneska už v rámci sítě Volkswagenu pořídit. Zaváděcí cena, nebo řekněme taková ta odrazová cena toho vozu, je někde na hranici 600 tisíc korun. Na akci se prezentovaly i elektrické vozíky firmy Balkancar, z nichž jeden aktuálně využívají litoměřické technické služby. V případě zájmu se příchozí mohli v elektrovozících i svést, což hojně využívali. Jako tradičně tady prezentujeme naši divizi elektromobilních nebo elektrických vozíků. Prezentujeme tady vlastně naši verzi elektrické multikáry, kterou mimo jiné jsme zapůjčili městu Litoměřice pro potřeby technických služeb. Kromě prezentace partnerských firem byl pochopitelně připraven i doprovodný kulturní program, ve kterém vystoupila Ekopela, místní hudební skupina Nestel Postel či Vladimír Hron. Odpoledne vyvrcholilo losováním o zajímavé ceny. Největší zájem byl pochopitelně o značkové elektrokolo, které mohl získat každý, kdo vyplnil jednoduchou anketu a vlastní silou si vyšlapal pomerančový Fresh Juice. Soutěž měla obrovský úspěch a zapojili se do ní i děti. Podle koordinátorky zdravého města Rity Vlčkové se festival Užít Litoměřice vydařil natolik, že se s největší pravděpodobností mohou lidé v budoucnu těšit na další. Věříme, že touto akcí jsme dali našim občanům signál k tomu, aby přemýšleli o tom, co si kupují a jaké dopady to má dál na životní prostředí a budoucnost dalších generací. A těšíme se, že si příště užijeme v Litoměřice třeba na jiné téma, co třeba zdraví. Festival Užít Litoměřice byl podpořen z projektu Ready 21 z programu Švýcarsko-české spolupráce Ministerstva životního prostředí.